Tak, krásny slnečný deň. Ja pozdravujem zo slnečného ostrova. A keďže je dneska levia brána, tak budeme sa baviť o tých našich levoch. Do tej smečke a svorke, ktorú tu máme. Teda ja mám svorku a na druhej strane je Filip Rožek, autor nádhernej knihy Gump, ktorý učí ľudí žiť. A taktiež za ním, za tebou, tam v pozadí teda leží hlavný aktér, neviem, či ho budeme vidieť, tam vidím packu, už sa hýbe, takže možno sa k nám aj pridá. Áno, áno, možno sa budú pridávať aj tie moje do tohto rozhovoru. Ja som veľmi rada, že sme sa konečne spojili, pretože viem, že sme si vlastne písali viackrát, ja som cítila to súznenie v rámci toho, že sme taká psia rodina, že máme vášeň, alebo teda lásku práve k psom a zvieratám. A som vďačná, že je to práve teraz, pretože vy máte za sebou aj premiéru filmu k tvojej knihe. Takže ja sa budem dneska ťa pýtať i na to, možno, že ako naučil, či naučil i teba, Gump, žiť. Ako to vlastne s ním bolo, ako to s ním je? Myslím, ako to je tak, ako co mě naučil třeba konkrétně Gump v mém životě, jo. Tak já to vnímám tak, že každý pejsek, který mi projde životem, tak mě naučí jako něco nového, protože já vnímám, psi jsou jako lidi, každý pes je jiný, jako není to nějaká jako univerzální, není to univerzální zvířátko, který má každý stejný vlastnosti, ale psi jsou jako lidi, jako dobrý lidi v podstatě. A zažil jsem pejsky, který některý z nich byl vtipnější, některý byl třeba víc jako větší rošťák, některý míň, takže prostě jakoby každý ten pes mi v životě dá velký kus jako sebe. Je to opravdu stejně tak, jako když žiješ s lidma, který tě nějak obohacujou, tak takhle tě obohatí i ten pejsek a já mám pocit, že tak, jak se člověk propíjí hodně do fungování toho pejska, tak jak on fakt pak funguje, tak se i do tebe propíjí to, jak je nastavený ten pejsek. Takže vy se vlastně vzájemně velice jako intenzivně ovlivňujete v těch svých životech. Takže jako každý pes mě opravdu v životě dá velký kus sám sebe prostě. Ale jsem vyšel i o Gumpovi, nebo nejenom o pejskovi, ale o celém tom projektu, co mi dal hodně, je i třeba to, že já jsem se předtím, než celý tohle kolem Gumpa začalo, tak jsem se poměrně dost styděl. Měl jsem vlastně jako problém komunikovat, nebo prostě jako hledal jsem takovou tu svoji přirozenost, jak vůbec mluvit. Hodně jsem se zakoktával a prostě jako těžko jsem hledal ty slova. A vlastně přišel jsem na to, že ono na začátku, když tu zkušenost nemáš, tak se snažíš nějak jako působit, ten kód si dáš do hlavy tak, jak by se ti asi líbilo, že by si mluvila a vlastně přestáváš být přirozená, protože prostě jako chceš nějak jako působit a vlastně jako když se zapne ta kamera nebo něco takového, tak tě to natolik stáhne uvnitř, že pak seš jako velice nepřirozená a vlastně když to člověk prožívá čím dál tím častěji, tak de facto jako hledá čím dál tím víc tu svoji vlastní přirozenost a pak vlastně takový ten řetěz, který tě na začátku stahuje, tak ten jako kdyby začal povolovat a člověk vlastně na konci, když na to přijde, tak je takový, jaký by měl být na začátku a tak to třeba mě nenaučil jenom Gump, ale naučil mě celý ten projekt Gumpa, že jsem se jako vlastně skoro přestal stydět a takovou tu svoji přirozenost v rámci těch rozhovorů, tak jsem našel. Myslím si, že dneska už mě to nestresuje, že de facto mluvím tak, jak bych asi mluvit měl. Nemyslím tím, že se jako nestydím, ale vlastně vždycky sdělím to, nebo soustředím se na to, abych řekl to, co chci říct, a ne na to, nesoustředím se na to, že jsem nervózní, nebo už mě to jako nestahuje, už mě to nedělá problém. Takže třeba ten projekt mě naučil i tohle to prostě. Ja som ťa vnímala, keď som videla tie fotografie na začiatku, však píšeme si možno už cez 2 roky, tak presne to, čo si hovoril, že si bol skôr taký v sebe,
a smerom von teda si vychádzal cez toho pejska alebo cez Gampa. A ja viem sama, keď som napísala svoju knihu Nomadku zviezd, tak v podstate človek tam vloží i to svoje vnútorné prežívanie, tú svoju vlastne dušu. A v podstate ja mám pocit, že aj v tej knihe ty si vlastne už odhaloval ako a odhalil v tých príbehoch, ako ty vnímaš svet, ako ty vnímaš zvieraciu ríšu. A ja to vnímam ako obrovský počin. Ja som to sledovala tak z diaľky, keďže sme sa ešte fyzicky nestretli, ale vnímam, že je to veľmi veľké to, čo ste stvorili, pretože sa to dostalo do povedomia ľudí, do toho, že akým iným spôsobom vlastne človek môže vôbec byť v kontakte so zvieratami. Zároveň vlastne to, čo sa rozbehlo a nabalovalo, tak vlastne podporuje obrovským spôsobom útulky a konkrétnych psíkov a vlastne nejaké operácie. Mohol by si o tom viacej povedať, že ako to vôbec vzniklo, že si to začal písať a vlastne čo je s tým ešte spojené? Viem, že vy ste teraz dokončujete útulok alebo už je hotový, ktorý vznikol vlastne na základe toho a máte vlastne nejakú sieť pomoci pre českých útulkáčov, zároveň vznikol film. Ja by som chcela vedieť, že kedy si to začal písať a čo bol ten popud k tomu, že si sádol a napísal tie príbehy? Jo, tak to bylo asi tak, myslím, že už asi 2,5 roku zpátky a já jsem teda součástí té organizace Srdce mě baví svět, ještě s Veronikou Hajkovou a zažili jsme nějaký příběhy pejsků, který ve mně něco zanechali a já jsem prostě chtěl, aby ty příběhy nebyly zapomenutý, aby lidi věděli o tom, co se děje a pak byl ten případ té Lílie, respektive jo, Lílie nebo Konvalinky, mně se to plete, protože vlastně ten pejsek pak ještě další hrál v tom filmu, takže ve filmu je to Konvalinka, ve skutečném životě to byla Lílie. A ta Lílie byl pejsek, kterýho si Veronika vzala z množírny, zachránila mu život a ten pejsek byl velice vystrašený, vlastně nikdy skoro v životě asi neviděl sluníčko, protože měl okamžitě zánět spojivek, když byl venku a byla to vlastně taková velká koule a my jsme mysleli, že možná čeká štěňátka, pak jsme zjistili, že má velkou rakovinu v sobě jako nádor a že umírá. A Veronika si ji vzala k sobě na tu chalupu a vlastně já jsem asi po 14 dnech, možná po 3 týdnech viděl toho psa, jak se změnil, jak ho změnila ta láska k tomu člověku, jak vlastně, co mu to všechno jako dalo, jaký životabudič ta láska, s jakým životabudičem se stala. A pak, když ta Lílie asi po půl roce zemřela, tak ve mně byl nějaký pocit prázdnoty, který jsem si říkal, že musím něčem zaplnit. No a tu knihu jsem začal psát toho Gampa nějak velice spontánně, ale už když jsem to začal psát, tak jsem měl pocit, že ta knížka je ve mně vlastně napsaná. Jo. A bylo takových jako pár věcí, které pro mě samotného byly zajímavé. A to bylo to, že já jsem si třeba udělal takovou jako koncepci, udělal jsem si jakou kostru charakteru těch postav, udělal jsem si samozřejmě tu kostru toho děje. Pokaždý, když jsem se vlastně dostal do té části, kterou jsem měl připravenou, tak jako kdyby mi to ta knížka vzala a začala si to psát svým vlastním způsobem. Takže jsem mnohokrát při tom psaní změnil ten průběh toho děje, tak jak jsem si ho měl předtím vymyšlený. Mnohokrát jsem změnil i ty charaktery těch postav, kdy když jsem to začal psát, tak jsem si najednou jako uvědomil, jako kdyby mi to ta knížka radila, že takhle do toho ten charakter nesedí, že takhle se to jako vlastně, takhle to nebude sedět. Takže já na začátku jsem si to tak jako chtěl psát podle sebe a když jsem tu knížku nějak v půlce měl napsanou, tak jsem vlastně pochopil, že to druhý já, co mi radí, tak je lepší. Že jako, že je takový jako nevím, jestli upřímnější, ale takový rozhodně pravdivější. A začal jsem sám sebe, to druhý já, poslouchat. Takže takhle jsem tu knížku dopsal. V okamžiku, kdy jsem to začal poslouchat a vlastně nechal jsem tomu průchod, tak se mi to začalo psát mnohem líp. Začalo mě to víc bavit, protože na začátku, jak jsem se tou knížkou prokousával, tak jsem se k tomu musel nutit a vůbec mě to nebavilo. A to je jedna věc. A druhá věc je taková docela důležitá. A to bylo to, že já jsem každý den vlastně napsal nějakou část, kterou jsem v sobě měl a absolutně jsem nevěděl, jak budu pokračovat. Opravdu jako jsem nevěděl, jak navážu jediným písmem, jediným slovem.
A za začátku jsem z toho měl nějakou jako obavu, jak rychle se vypíšu a jak budu pokračovat, protože jsem si říkal, tak mám napsaných 25 stránek, Dobrovský už čeká na to, až mu budu dodávat celou knížku a já mu pak budu volat, že vlastně jsem se vypsal a že Gump už pětkrát byl u veterináře, dvakrát ho někdo zmlátil, třikrát někde utek a už to bude jako trapný, že už to bude strašně nastavovaná kaše. Ale každý vlastně ten následující den jsem se probudil a měl jsem v sobě úplně nový příběh, novou tu cestu, kterou jsem se jako vydal a takhle ta knížka de facto docela rychle vznikla. Takže takhle dopsal tu knížku, ještě jsem měl takovou jednu metodu, kterou myslím si, že už jsem někde říkal, ale bylo to tak, že já jsem opravdu měl pocit, že těch, já nevím, 200 stránek nebo 150, co jsem měl zadanýho od nakladatele. Takže že jako nemůžu dát úplně na začátku dohromady, že je to prostě přede mnou strašně moc příběhů a strašně moc jako látky, kterou já nevím, jestli ze sebe dostanu. A Veronika Hajková, která mi dělala i takovou redaktorku a vlastně dávala to do takového jako toho zalamovacího programu, tak jeden den, kdy jsem měl opravdu ze sebe takový jako hodně dobrý pocit, že jsem toho napsal strašně moc, že tenkrát jsem byl, myslím si, že jako asi na stránce 30 a ten den, co jsem psal, tak jsem byl přesvědčený, že jsem napsal aspoň 20 stránek. A já jsem jako Veronice volal a říkal jsem si, že jako budu spokojený, když mi řekne, že máme třeba, že jsem na 52. stránce, že budu jako hodně mile překvapený, když mi řekne, že jsem na 55. No a já jsem jí večer volal a ona mi řekla, že je na stránce 34, jo, prostě. Takže já jsem mě jako okamžitě spadla energie. A pak jsem jí zavolal ještě jednou a říkal jsem jí, jakým fontem to vlastně celý zalamuje. A ona mi řekla, že to zalamuje asi 16 nebo 14, tak jsem jí řekl, ať to zalamí 20. A ona mi pak volala teda, že je na stránce 68, takže vlastně tímhle s tím umělým systémem se tak nějak uklidňoval celého psaní. Takže já jsem to v nějaký tý 18-20 napsal asi na 280 stránek. A pak jsem se teda jako, tak jako sám před sebou velkoryse rozhodl, že to zase jako změním ten fontan na těch 50. Jako. Takže a co se týká té pomoci, tak de facto tak, jak se tomu projektu daří, dneska to vůbec ještě jako není ani o té knížce, jako o dalších produktech, který se kolem toho Gumpa s tím jeho jménem, s tou jeho hlavičkou prodávají. A vlastně co se týká knížky jako mýho autorského honoráře, tak co se týká licencí za pešáky a za hry a tak, tak já to převádím rovnou na tu organizaci Sepse mě baví svět, takže jako veškerý to mý autorství anebo ty licence jsou převedený na organizaci, kam teda automaticky chodí peníze a z toho prvního výnosu, který byl asi 1,5 milionu, 1,75 milionu, tak jsme všechny ty peníze rozdělili mezi ty naše organizace. A teď z té druhé jako velký vlny těch peněz, které přišly, tak stavíme ten útulek. Já mám v plánu, protože mám pocit, že knížka se pořád dál docela dobře prodává, tak zase, až se ten útulek dostaví, tak dál ty peníze rozdělovat mezi ty naše partnerské organizace, jako jsou Dočasky Dede nebo Aniule v Brně, nebo prostě ty organizace, kam to posíláme na konkrétní pejsky, tak v tom bych chtěl takhle pokračovat. Takže jako peníze nikdy není dost a až doděláme útulek, tak máme nějaký systém, za co ten útulek a jak bude financovaný a z dalších těch výnosů bychom zase ty peníze chtěli rozdělovat do těch organizací. Aké zmeny sa ešte udiali vlastne v rámci tých organizácií alebo prístupu k pejskom v Českej republike, ktoré cítiš, že nastala tá zmena za tieto 2 roky? Že naozaj ste urobili vlastne takú veľkú podporu, kde sa posunulo to pôsobenie aj tých útulkov? Čo je také veľmi výrazné pre teba? Hele, ja si myslím, ako takhle, s týma organizáciami, s ktorými spolupracujeme,
tak ty byly velice jako profesionální a to by se musela zeptat jich, jestli GAMP je nějak jako ovlivnil nebo jestli vnímají tu pomoc, jestli se na to téma víc lidi soustředějí. Já si myslím, že v tomhle tom já sám to nevnímám, protože vím, že ty organizace možná, že díky GAMPovi vnímají to, že vnímají tu nutnost, aby víc pracovali třeba se svým vlastním marketingem. Jako jo. Ale co se týká jejich profesionality, tak jsem přesvědčený o tom, že jako, ten GAMP tam nějaký vliv nemá, protože jako, ty organizace jsou velice dobře vedený a velice profesionálně. A vlastně já sám to spíš vnímám v lidech kolem sebe nebo v těch lidech, který toho GAMPa nebo knížku nebo film viděli teď, tak v tom jejich přístupu k tomu, že strašně lidi mi denně píše, že poté, když viděli ten film, tak přišli domů a plakali tam vedle svého pejska a vlastně jako nepřestávali ho hladit a jako uvědomili si vlastně, jak je důležitý, že ho mají pro ně osobně. Takže já si spíš myslím, že to otvírá ty srdce u těch jiných lidí, nebo to uvědomění je u těch jiných lidí, kteří dělali v útulcích nebo v těch organizacích, tak ty tu pravdu, která je v tom filmu nebo v té knižce už dávno znali. Žiju. Myslím, že som zachytila aj to, že počas natáčania filmu, že došlo aj k nejakým adopciám priamo, že tých hercov, že vlastne sa tak zamilovali vzájomne, že sa našli. Jo, to je prostě jako krásný. Třeba včera nebo předvčírem jsem byl s Frantou Brabcem. Jsme byli na jednom zámku, kde toho GAMPa promítali tam, a on tam vyprávěl vlastně to, jak došlo k propojení. My když jsme natáčeli, tak jsme natáčeli v útulku Bouchalka, kousek za Prahou. A Franta v té době měl toho svého pejska, toho medvídka. A když tam viděl toho pejska, který tam byl v tom útulku, tak si ho odvez taky hned. A takhle vlastně to bylo asi ve třech nebo ve čtyřech případech ty členové toho štábu. A pak ještě když vlastně bylo samotné natáčení, tak Káťa Zikmundová, tak nám dělala takový jako casting s Veronikou Hájkovou těch pejsků a vybírala podobný psy, jako je GAMP anatomicky, aby mohli dělat ty jeho dvojníky nebo ty GAMPy v tom příběhu. A tam jsme teda našli jak toho Marvela, tak toho Lupína na Ukrajině. Tak vlastně Marvela má dneska Katka Zajícová, která dělá jako v obchodním týmu GAMPa a toho GAMPa, který hrál jako trojku GAMPa v tom jeho životě, v tom filmu, tak si vzal Eda Rovenský z kapely Poetika, což je taková kapela moje srdcovka tady v České republice. To jsou úžasné, jaké se tvoria cesty, že se tě duše nacházají. Aspoň já to tak vnímám. Já mám hlboké spojení s prírodou od malička a Indiani hovoria, že aj vlastně ty zvieratá naokolo nás tak hovoria, že to sú vlastne ľudia z iných kmeňov. Že to je tiež vlastne rovnocenná bytosť, lebo tak to je, len to je vlastne ľudia z kmeňa štvornohých, ľudia z kmeňa operených vtákov. A vlastne toto sa mi veľmi páči, ja s tým súzniem, pretože keď sa dívam, ja tu chodím, ja mám svoje tri pozbierané postupne, a teraz ešte robím taký dog sitting susedinej bielej, takému špicovi, a keď idem na prechádzku, tak chodím so štyrmi a občas sa k nám pridá ešte miestny veľký pes, takže keď vidia tí turisti, tak dosť sa usmievajú. A ja som častokrát hovorila, že mne je vlastne oveľa lepšie niekedy s tými zvieratami ako s ľudskou spoločnosťou, že človek nachádza ešte lepšiu spoločnosť pri tých tichých spoločníkoch. Ja ešte poviem jednu vec, ktorá je pre mňa veľmi osobná a dôležitá, že ty si mi dal sľub, o ktorý som ťa poprosila. Ja keď som sa presťahovala aj sem na tento ostrov a tým, že v podstate veľkú časť života kráčam sama a mám to svoje dieťa a teraz mám tie tri psíky vedľa seba, tak keď je človek tak sám, tak si uvedomí, že keby sa mu čokoľvek stalo, tak v podstate čo bude s tými ostatnými bytostiami, ktoré na ňom závisia. A ja som ťa vtedy poprosila, že keby čokoľvek bolo, a povedala som to dokonca aj môjmu synovi, hovorím, keby sa náhodou niečo stalo, tak aby som vedela, že tie moje tri nádherné bytosti, že bude o ne postarané, tak som vlastne poprosila teba, ako
toho člena tej našej rodiny, ktorá má naladenie na tieto psy a bytosti naokolo, či by si sa postaral o ňa a pomohol im vlastne nájsť napríklad novú rodinu, keby bolo potrebné, že by boli spolu. Takže ja som ti veľmi vďačná za ten sľub, pretože vo mne človek, keď tak kráča, tak v podstate považuje určité veci za samozrejme. Hej, že máme rodinu, máme nejaké zázemie, máme nejaký kolo ľudí okolo seba. Ale ja to mám celé tak ešte ináč, že v podstate o tých psíkov sa nejak extra nezaujíma nikto z mojich blízkych rodinných príslušníkov. A ja som si uvedomila, že to je vlastne ako keby na mne. Takže veľmi sa mi uľavilo tým, že vlastne je možnosť, aby bolo o všetko vždy postarané. Ja vnímam, že možno tie zvieratá nás učia ešte väčšej prepojenosti práve v tej ľudskej rovine, v takej tej, aká má byť. Že vlastne nie je to o tých rodinných vzťahoch, ale o tých skutočných vzťahoch. Takže ďakujem ti za to. Ja si ten slib samozrejme pamatuju, platí a tým součástí tvý poslední vůle samozrejme velice, velice rád. Hovorím, že keby, to sú také tie momenty, kedy človek si tak uvedomí, že v tej divočine alebo v tom žití, že keď ide, tak dá sa to robiť aj takto, že vlastne osloviť tých, ktorí s nami súznejú. A ja si myslím, že sám to vieš, keď stretávaš toľko zvierat a vidíš tie zázraky, ktoré oni dokážu robiť s ľudskými dušami a srdcami aj pri tom natáčaní filmu. Máš tam niečo také, asi všetko bolo veľmi výrazné alebo plné, emotívne, ale máš niečo ty také, čo teba veľmi zasiahlo, ako v tvojom žití? Čo bolo pre teba pri tom natáčaní filmu? Jak to vnímaš ty celý ten film pre seba samého? Keď vidíš ten rozsah, kam sa to až dostalo, ten tvoj príbeh? No, je to krásný, samozrejme sú to jako hrozne hezký pocity. Ty si o tom už hovořila, že vlastne knížku, když vytváříš, nebo když vytváříš něco ze sebe, tak to vytváříš v velký vnitřní intimitě. Je to vlastně jako, je to proces, který jako máš jenom sama v sobě. A je to takový, že opravdu ze sebe jako dáváš něco, co je jenom tvý, a jako dáváš to pak, aby to ty lidi vlastně měli možnost skrze toho i tebe poznat. A já opravdu, když jsem tu knížku vytvářel, tak je to velice jako intimní proces, kdy necháváš jako nahlídnout hodně lidí i sama do sebe, že jo, prostě v rámci toho. A já pak, když byl takový ten velký boom kolem toho Gampa a za 3/4 nebo za půl roku skoro po té knížce se začalo natáčet, tak já jsem si pak uvědomil, když jsem třeba jezdil do Velvára, ty pasáže, které jsem půl roku předtím psal a vymýšlel jsem si je v hlavě, najednou začal hrát Bolek Polívka nebo Eva Holubová, tak máš pocit, že si žiješ nějaký zvláštní jako sen, že ani jako kdy se probudíš vlastně. Jako, jo. Takže pro mě to bylo jako hodně, hodně krásný, ale ve vztahu k těm pejskům, kde ses na to ptala, tak je to tak, že já když jsem ten film poprvé viděl úplně takové jako zcelistvé, my jsme ho samozřejmě tím, že jsem byl součástí toho výrobního procesu, tak jsem ho po těch kouskách viděl mnohokrát. Ale pak, když jsme si ho s Frantou Brabcem tak jako poprvé pustili v nějakém tom hrubém střihu, tak vím, že asi nejvíc, co mě dojalo, tak bylo to, ono se to jako těžko popíše, ale jako kdyby ty psy vlastně pochopili to, co od nich chceme, ne ve vztahu k těm povelům, aby šel doleva, doprava, ale v celém tom smyslu toho projektu. Jo. A vlastně já jsem tam poprvé pochopil, že ty psy vlastně to celé pochopili možná mnohem víc než ty lidi, jak to mají předat. Jako, jo. A vlastně úplně mě to dojalo, že jak to bylo krásný, jak nás v tom vlastně nenechali vůbec ty pejsci. Jak ten největší půvab toho filmu tam předávají oni. Právě v té čistotě, v té přirozenosti, v tom, jak jsou krásný, takže ono to jako není ničím nahraný, ničím vymyšlený. To si vymysleli oni sami, to, jak to je. Protože celý ten scénář byl de facto napsaný tak, aby jsme ty pejsky nenutili k ničemu, žádný drezůře, aby to bylo opravdu jako cirkus Humberto, ale vytvářeli jsme tam jenom prostor k nějakému, jako k nějaký situaci a nějaký jako benevolenci toho, jak si to ten pejsek udělá vlastně sám za sebe. Jo.
Vytvářely se vlastně jenom takhle situace a pak se natáčelo to, jak si to ten pejsek sám vymyslí, jak se tou situací, jako, jak se v ní zachová. Takže jako ten největší půvab toho filmu vlastně úplně takhle spontánně krásně vytvořili ty pejsci samotný. Takže to, když jsem viděl v tom hrubém sestřihu a došlo mi to, že vlastně se to takhle povedlo, tak to bylo to, co mě asi jako nejvíc dojalo. A samozřejmě pak ještě jedna pasáž, která mě dojímá do dneška úplně jako neskutečně intenzivně, a to je to, že je jako jedna z několika věcí, které jsem si v tom filmu přál a vysněl, bylo to, aby tam hrála moje dcera, že jo, Natálka. Tak vždycky, když vidím tu její pasáž, tý na ty jahody, jaký tam ten kam takhle jako volí z dne, anebo jak prostě tam za ním pak přijde do toho útulku, tak mě to dojímá neskutečně do dneška. To je jako, já jsem na ní hrozně pyšnej, jak to zvládla. Nebylo to jednoduchý, ten den, kdy se natáčelo, tak jí bylo hrozně blbě. A prostě to, jak to zvládla, tak prostě si úplně, vždycky se úplně dmu píchou, když to vidím prostě v tom kině a říkám si, že je jako neskutečná. Já vidím, že já v tom, keď hovoríš teda o dcere, ona má kolko roku? 12? 11, tak jak môj syn. Tak ty si vlastne, cez teba ona vlastne aj vidí to, že ako nejaký citový vlastne vzťah človeka dokáže utvoriť také obrovské pole, ktoré vlastne mení životy a otvára srdcia ďalších ľudí a vlastne zasahuje. Ja vnímam, že v podstate toto je to, čo by mali deti vidieť, že ako dobre nám tu na zemi môže byť, ako vlastne si vzájomne nesieme niečo pekné aj s tými ostatnými zvieratami a bytostiami, ktoré tu sú. Takže, jak si to popisoval teraz, že ona si tam zahrala, tak ja vnímam, že v podstate tie naše deti už aj vidia, že ako sa dá inak ešte pôsobiť do toho sveta, že to nemusí byť deštrukcia, že to nemusí byť nejaká tie staré veci, ale v podstate absolútne cez zámer tej duše alebo tej inšpirácie, ktorá ti prišla, tak si vytvoril veľkolepé pole, ktoré sa vlastne deje. A už si žije ten svoj vlastný život a nesie to ďalej. A je tam zapísaná i tá tvoja dcéra. Vlastne. A tak to ostane. Aj keď bude veľká, tak sa bude vidieť. No, ale jo, určite, ako mne sa, ja sa tak jako trošku necítim, když sa mne připisuje jako ten hlavný vlastne jako vliv v rámci toho Gampa. Ja som to i tak jako napsal v tý filmový části tý knížky, že jako dneska už je to opravdu tak, že každý ten velký člověk, kterýho ten projekt, který do toho projektu vstoupil, tak každý do toho dal vlastně obrovskou část sám sebe. Já jsem byl možná na začátku, ale dneska už se vnímám jako malou součástí celého toho projektu, protože obrovsky to celý povýšil a dal tomu opravdu tu poetiku a ten půvab, ten František Brabec. Jo. Ivan Trojan, já si pamatuju, když vlastně poprvé jsem slyšel tu audioknížku, tak jsem si ji tenkrát přes noc poslouchal asi třikrát po sobě. A úplně jsem si říkal, že do toho dal ten cit, který ani já jsem v té knížce nenapsal. Jo. Že tomu dal zase úplně jiný rozměr, který ani já jsem tam tenkrát jako ho neměl v sobě, když jsem to psal, takže každý ten člověk, Bolek Polívka, prostě každý ten, kdo do toho nějakým způsobem vstoupil, tak tomu dal velkou část jakoby sebe. A oni jsou součástí toho Gampa, Gamp je součástí jich a jenom díky těmhle lidem, kteří do toho takhle jako přišli, tak se to vlastně takhle povedlo. Jo. Prostě a já jsem opravdu byl někde na začátku toho všeho. Samozřejmě měl jsem to obrovské štěstí, že jsem si tu cestu s tím projektem takhle mohl jako užít. Jo. Ale dneska se už dalece nevnímám tak, jako že bych byl ten jako nejdůležitější toho projektu. Jo. Prostě ono si to opravdu žije svým vlastním životem. A každý, kdo v tom jako najde něco, co mu je blízký, nebo co ho nějak jako zasáhlo a nějak to ovlivní, tak vlastně jako tomu neuvěřitelně jako pomáhá, jo? Protože prostě všichni ty herci, který třeba hráli v tom filmu, tak ten scénář byl velice jako volný, vždycky opravdu ten charakter byl jenom nějak jako základně sestavený. A já třeba, když vidím ten film, jak dokázal třeba Richard Krajčo tu roli toho
Oříška stvárnit, tak si říkám, že opravdu jako je to úplně jako... Takhle jsem si to samozřejmě strašně přál, jo, ale takhle dobře, jak to hrajou ty herci, bych to nikdy nenapsal. Ja mám pocit, že jak si hovoril, že ty psi si to vlastne robili sami aj pri tom natáčaní, tak keď o tomto hovoríme, tak mi prišlo také vnuknutie, že naozaj v podstate to prišlo cez Gampa, vie? Že ty si to, alebo teda cez tie spojenia, že vlastne možno tá zvieracia ríša si to celé teraz vlastne manažuje tu na zemi, aby my sme sa znova k nej priblížili. Že to môže byť režisér, všetko. No, možná teď pro niekoho si budeme připadať, že sme blázni, ale ja tobie tú časť, ktorá tomu opravdu verí. Ja to mám tiež takto. Preto to hovorím a dovolujem si to povedať, lebo to sú veci, ktoré dlho neboli ozvučené a myslím si, že ja teda vnímam to ako jedinú správnu cestu, že sa človek navracia do toho spojenia. Dokonca sa hovorí, šamani hovoria, mám takú krásnu knižku o duši zvierat a tam je napísané, že pes je vlastne strážca našej duše, aby sme sa nestratili, aby sme sa vrátili k sebe. Ako si ty stretol Gampa? Ešte to tu vlastne nebolo povedané, že ako prišiel k tebe? Já jsem tu knížku měl napsanou asi ve třetině a už když jsem tu knížku začal psát, tak jsem si říkal, že vlastně jako budu čekat na ten okamžik, kdy vlastně najdu nějakého pejska, který to Gampovo jméno ponese a bude mi připadat nějak jako výjimečný. A asi ve třetině té knížky tak mi Veronika poslala fotku tohodlen z toho Gampa, který byl odebraný ze špatných podmínek, byl určený k adopci a napsala tenkrát jenom, není tohle ten Gump. Jo, a já, když jsem ho viděl, tak jsem si řekl, jo, to je on, určitě. A jeli jsme si pro ní a vlastně od té třetiny té knížky tak mi pomáhal to se mnou dopsat. No. Mm-hmm. A já sám nevím, jestli takový ty procesy, které se ve mně pak udávaly, kdy on mi pak už ležel u nohou a skrze na něho ta energie nějak proudila, jestli to prostě nebyly ty jeho nápady, které tu knížku dál dopisovaly a jestli to prostě to člověk nikdy neví. Ten nápad se do člověka dostane záhadným způsobem, to vlastně vždycky jako někde z hůry se do tebe jako dostane, takže Bůh ví, jak to všechno bylo prostě. Ale je to, ale hlavne, že krásne je, že ako to je, že to vnímanie tam je, že sa dejú vlastne takéto krásne veci, keď sú, ktoré sú s tým spojené. Jože, neviem, že čo by som sa opýtala, lebo si rozprával, vlastne zodpovedal si všetko, čo som chcela. A ja sa teším na film, ešte som ho nevidela, keďže som v Chorvátsku. Takže neviem, či sa mi podarí fyzicky, ale bude, hovoril si, spomenul si tam napríklad audioknihu, takže vlastne aké sú možnosti, aby človek sa dostal k tomuto príbehu? Je to kniha, audiokniha, zároveň film, chystáte nejaké DVD, nosiče alebo niečo, čo môže prísť ku mne? Že by som... Časem určite. Ja teď ten film je asi 14 dnů v kinech, takže je zhruba měsíc v těch kinech určitě snad vydrží. Takže celý ten příběh je aktuální teď v kinech. Až ty kina nějak odezní, tak v rámci té smlouvy s tím distributorem, tak myslím si, že přijdou na řadu DVDčka nebo nějaká takováhle forma jako toho šíření dál. A asi za 3/4 roku tak film bude samozřejmě v televizi v Čechách na Primě a na Slovensku na Jojce. Mm-hmm, to je super. A ještě teraz mi napadlo vlastně k tomu útulku. Vystavate útulok pri Prahe? Alebo kde je lokalizovaný? Kousek od Prahy u Velkých Popovic. Je to asi 5 kilometrů u Velkých Popovic, což je asi 20 kilometrů od Prahy. Ešte mohol by si ukázať Gampa? Je to možné, že by pridal k nám? Alebo ty k nemu? Lebo vidím, že má parádny psi život, ako tie moje. Pes na gauči, medzi bankušmi. Ahoj, krásavec. No to je krásny život. Jo, on má krásny život. Odpoledne my tady, když jsme v táboře, tak tady bydlíme kousek od starého města a asi 4 nebo 5 kilometrů tady odtaď máme ještě dřevěný strup u řeky, tak dneska se tam odpoledne chystáme, tam on má to strašně moc rád. Tam on se jako koupe i v řece a jako má tam krásný den vždycky. Krása.
Ja keď som videla ho, keď som videla aj na tých fotografiách, jak vlastne s tebou putuje aj po kinách alebo po tých premiérach, tak stále z neho ide taký obrovský pokoj, že ako keby on vie, čo sa deje a vie, že je to celé dobré. Jo, a tak on vlastně sám ušel tu nejdelší cestu jako sám sobě, protože on se ještě pořád strašně moc bojí lidí. Jako, vlastně to jeho srdíčko není úplně zahojený a jako z těch lidí strach má. Mm-hmm. Ale když bych to popsal, tak během těch 2 let opravdu ušel obrovsky jako velkou cestu a je jako neuvěřitelně statečný, je jako jak to zvládá všechno, jak to vlastně je jako obdivuhodný, jo, jak je trpělivý, prostě tak jako velká poklona. Tak to, ale to pomenováva, že to, čo si hovoril na začiatku, že aj ty si mal vlastně taký, si bol skrytý pred ľuďmi a že vlastně idete tu cestu spoločne, že ste jeden druhému oporou možno. Jo, určitě, já si dokonce pamatuju, že mě strašně na začátku pomáhala ta Natálka, když jsem jí sebou měl, jo, protože když se ta knížka křtila, tak já si pamatuju, že jsem si říkal, tyjo, tak to tam budu muset vylézt na pódium a to je jako hrozný. Jo. A úplně večer předtím jsem si říkal, no tak ať už to mám za sebou. A celý den jsem to v sobě nosil tak, jako že jsem si říkal, tyjo, ať už to mám za sebou, opravdu to bude něco nejstrašnějšího v mém životě prostě, jako. A hrozně mi pomohlo a vyklidnilo mě to, že když jsem ten rozhovor tam měl, tak jsem jí měl vedle sebe a držel jsem jí za ruku. Mm-hmm. Tak jako mi dávala tu sílu, pak když jsem si předával tu magnézi literu, tak ona tam se mnou v tom Národním divadle seděla taky, tak ta její přítomnost mě vždycky jako hodně uklidňovala. Ale takový ten úplně jako největší, si pamatuju, křest ohněm bylo, když jsem šel k tomu Krausovi do show Jana Krause. Mm-hmm. Tak tam opravdu, když jsem stál za tou dekorací a byla minuta od toho, kdy si mě ten pan Kraus tam pozve, tak jsem si říkal, jako jestli opravdu jsem se úplně nezbláznil, jestli opravdu jako co tam dělám, jako no, prostě, takže tak. No. Jsi skôr taky samotářský typ, že v přírodě víc? Tak. Ale jako přírodu mám samozřejmě velice jako rád, přírodu hrozně moc potřebuju, ale jako nevnímám se, že bych byl samotář. Vlastně mám rád, no? Jako lidi mám velice rád, mám jako spousta kamarádů kolem sebe a jako tak, jak někdy se stává, že ty lidi, kteří zachraňují pejsky, tak od těch lidí jakoby odcházejí sami v sobě, protože vy, když vidějí celý svůj život to, co jsou lidi schopní páchat na těch zvířatech, tak už nad nima úplně zlomněj hůl. Tak já jakože takhle já možná bych vysvětlil, že prostřednictvím toho Gampa to tak jako vypadá, že mluvím za ty ochránce zvířat, ale já jsem napsal vlastně jenom tu knížku, jo, a nějak tak jako já jako tomu nevěnuju celý svůj život té ochraně, normálně pracuju, podnikám a dávám tomu ze všech těch lidí, který já mám kolem sebe v rámci ochránců zvířat, tak asi úplně nejmíň, jo, tak prostě já když vidím, co dělá Dita Pulmorová, co dělá Káťa Zikundová, co dělají ty lidi, který kolem sebe mám, který opravdu denodenně zachraňujou, denodenně jsou do noci prostě někde na veterinách a tak já opravdu, jestli to řešíme s Veronikou, prostě každý den něco, ale prostě jednou za rok se dostaneme do nějaký kauzy, ale jsou lidi, kteří to opravdu dělají jako denodenně, úplně jako pomáhají opravdu non-stop, jo, tak já takový nejsem. Ne, že bych nechtěl, ale prostě mám hodně svůj život a věci kolem sebe a vlastně jako nevnímám se, pak když totiž vidím ty lidi kolem sebe, tak jak zachraňují oni, tak a já prostřednictvím toho Gampa, toho projektu, jak jako mluvím za ty ochránce zvířat, tak někdy se sám jako za to stydím, že jsem takhle vnímaný, jo. Tak jako tak ta pravda není rozhodně, prostě každopádně
jako opravdu lidi, kteří dělají, a to jsem i chtěl hodně i v tom filmu, aby to hodně ocenilo práci těch jako lidí, kteří pracují v těch organizacích, v útulcích, aby se vědělo, jak vlastně fungují ty dočasné péče, jak dávají ty pejsky zpátky dohromady. A je potřeba, aby si viděla ten film, protože já jsem se prostřednictvím toho chtěl ukázat spousta věcí, které jsou důležité, si myslím, aby lidi vnímali. A úplně to nejdůležitější je, aby to takhle viděli děti, jak to je prostě. To, čo si povedal, tak vnímam u teba, že naozaj z teba pramení taký ukotvený pokoj, klid v tom celom. A to vnímam ako veľkú kvalitu, pretože možno, že práve preto to prišlo cez teba, lebo máš taký širokospektrálny záber, že si ako keby tým mostom, ty sa stal takým mostom k tomu, že sa to rozvíja ešte aj do tých sfér, až do toho filmu a tak ďalej, že mnoho ľudí vlastne, keď sa venuje iba tej záchrane, tak v podstate možno, že nemajú až také rozsahy a ty si zasa tam na tom svojom správnom mieste. Ja to cítim ako veľmi silné, pretože za krátky čas to spôsobilo obrovskú vlnu a obrovský otvorilo povedomie vlastne o týchto veciach. Takže vnímam to ako veľmi, veľmi podporované z hora, alebo jak to niekto povie. Proste je to dobré, no je to krásne. A hlavne nestrátil si samého seba, to je na tomto dobré, že si ideš tým svojim životom a možno práve cez takýchto ľudí, takých pevných, chodí veľmi veľa inšpirácie do sveta, o to viac, ktorá je taká veľká, môže byť. To sú také ako môj pocit, hej, z toho celého, alebo neviem, tuto mám teraz, došla biela polárna líška, tu máme od susedy, sa staráme, keď je preč, ona miluje lízať uši. A potom mám ešte tú čiernu, ja mám útulkačku jednu, dve mám také, že prvá má 9,5 roka a tu som, ja som si vysnívala psa, som cítila, že potrebujem teda fenku. Presne som vedela, akú, a páčili sa mi border collie, ale vedela som, že ako prvú fenu sama ešte s malým dieťaťom, že border collie nedám. Ale tak som si ako snívala, že ako by asi mohla vyzerať, čo by mala mať, aké vlastnosti. A jak som ju cítila, potom som to pustila a našla som niekde na internete, teda, že sa narodí z border collie a Yorkshire od susedov kombinácie, teda šteniatko. Tak som písala tej mladej holčine, veľmi milá dievča, no a potom sme si ju prišli zobrať. Takže to je tá prvá, tá som mu absolvovala aj všetky prednášky. No a túto druhú, túto máme z Chorvátska, to je taký od Plitvických jazier, tiež taký batôštek 6-týždňový, ktorý sme tam stretli, takže nám pribudla. No a tá tretia, tak tá je z útulku, tá má 2,5 roka, tá je, neviem kde je, Ema. A ja tam cítim ako obrovský aj taký rozsah toho zvieratka z toho útulku. Neviem, či to tak býva vo väčšine prípadov, ale ona je taká veľmi vďačná. Že tieto moje dve, oni majú od malička, oni vedia, že majú dobrý život, ale tým, že ona zažila aj niečo iné, tak ja tam vnímam obrovský rozsah tej bytosti, ktorá ešte vyžaruje niečo naviac, takú tú... Je to takto. Že áno, že som vďačná, že to tak je. Ona sa hlboko díva do očí a to zviera má inú energiu, ešte inú. Je to tak. Takže je to, no, je to takto. A to bol môj zámer, že si ju zoberiem a budem ju teda dočaskovať a potom jej nájdem super rodinu a že budem si takto brávať zvieratá, lebo som študovala energetickú medicínu pre zvieratá a chcela som byť v kontakte ešte s rôznymi inými osobnosťami. No a prišla Ema a hneď mi bolo jasné, že už to samej sebe teda nerozmluvím a že ona rovno ostane. Takže môj projekt priberania zvierat a dávania ďalej, aby som s nimi bola v kontakte, tak skončil u nej. Ja som veľmi rada, že to tak je. A my vždy, keď niekde vidíme, alebo keď je potreba pomôcť, tak ja vidím aj na svojom synovi. Tým, že veľa cestujeme a on je tak dobre u seba, tak on vlastne sa sám postará aj o situácie so zvieratami, že dokáže im pomôcť, dokážeme riešiť potom odvoz k veterinárovi, vlastne nejaké nájdenie hodiny. Takže to robí i on sám. No, tak to je asi to nejlepší, když má v tobě tu inspiraci a tu cestu právě, kterou on pak vnímá sám na sobě. No, já ještě jak si mluvila o tom vděku v rámci těch pejsků z těch útulků, tak tady v České republice tak se obrovsky rozmohl ten biznis těch množíren z toho důvodu, že je obrovské množství lidí, kteří by chtěli pejska, který vypadá jako drahej pejsek, který vypadá jako buldoček, čivava,
za 30, za 40 tisíc, ale tyhle peníze na něj nemají. Tak prostě si koupí pejska bez papíru, to vytváří ten hlavní biznes těm množírnám. A ten film, i ta knížka vlastně jsem si přál, aby ukázala na to, jak je to špatný tenhle ten celý systém, který tady takhle je. A aby ukázal to, jak ten pejsek z toho útulku dokáže být vlastně v tom životě důležitý, co ti všechno ten pes dá a jak je to důležitý takhle vlastně zachraňovat a vnímat ty zvířata kolem sebe. Určitě, určitě. No dobře, tak jo, tak kampem tady něco dělat zase. Moc děkuju za to pozvání, za krásný vydání a budu se zase těšit, že si jak budeme psát nebo volat. Určitě, já velmi ráda, len keď se dostavím do Česka, tak se velmi ráda zoznámím s tebou osobně a myslím, že moje tri fenky taktěž s kampem. Pes je vždy vítaný, s fenkami to mají také trošku jiné, ale teším sa, ďakujem a teším sa i na filmy, na všetko. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Taky ďakujem moc, mne sa jenom zesky. Ahoj, ďakujem. Pa, pa. Čau.